Mé jméno je Martin Kaleta a ve své práci se zabývám mozkovou mrtvicí. Konkrétně subarachnoidálním krvácením, což je sice méně častý, ale o to mnohem závažnější typ mrtvice, který vzniká prasknutím cévy v mozku. Subarachnoidální krvácení končí často fatálně a pokud pacienti přežijí, tak mají značné následky. Naším výzkumem se snažíme napomoct tomu, aby byly tyto následky co nejmenší. Práci provádím na Anatomickém ústavu Lékařské fakulty Masarykovy univerzity pod vedením přednosty pana docenta Marka Joukala. Konkrétně jsem se zaměřil na strukturální změny krevně-mozkové bariéry a na zánětlivou reakci mozku po subarachnoidálním krvácení. Zjistili jsme, že je krevně-mozková bariéra narušena také zvýšeným nitrolobním tlakem a že zvýšený nitrolobní tlak aktivuje také zánět v mozku. S mrtvicí jsem se poprvé seznámil před 3 lety v projektu Fakultní nemocnice u svaté Anny Hodina biologie pro život. Od té doby jsem také ambasadorem tohoto projektu. Naším cílem je rozšířit povědomí o mozkové mrtvici, protože jen málo lidí dokáže rozpoznat příznaky tohoto onemocnění. Mým největším snem je ale pomáhat lidem. Proto bych chtěl studovat na Lékařské fakultě Masarykovy univerzity, pokračovat s výzkumem mrtvice a jednou zachraňovat životy jako lékař.